poslední dobou TikTok trend, My Money Don't Jiggle Jiggle a takovej taneček je na to úplně debilní. A to třeba dělali úplně všichni, ale úplně! A já na to jenom koukám, říkám, kámo bráško, jako vážně! A věděl jsem, že to dělat nechci. To ne, ne. Tak to je neuvěřitelné. What? Ne, vole! Jestli to kouslo! Je to droplo! Ježiš, no tak si z té hry dělám prdel, vole! No tak! Tady pločka. Pa, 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 pa. Teda co? Doslova už vím, proč tomu říkají čoch. Oni mi vysvětlovali spoustu významů, ale ono je to totiž jenom, ono je to zkrácenina. Protože oni vždycky, když balejí holku a ono to nevíde, tak si řeknou, čo chybalo. No tak je to čoch. Chápeš, ne? Chápeš, ne? To je vtipný, vole. Prdele, je to vtipný. Pajo, pozor. Já na to seru, vole, zapně, vole, ty troubo! Oni se bojí vody, oni jsou jako kočky! Oni se nebojí vody, oni nejsou kočky! Čus. This is sport! Co? Ty vole. Já to obíhám, vole, ne, asi! Teď mám 20 vteřin do píči, nesnáším tyhle ty mise. To je, vole, to je normálně jako kdybyš jí takhle vzal, vole, pěst, normálně, polosí ho, vole, něčím horkým, nalepil na ní hřebíky a takhle mi ji sršil do prdele. To bych řekl, že to bude šedá. Ty píčo! A koukej, normálně se rozeběhnu. Adamu píchy pích pod játra. Píchy pích! Dobře, to nebyl to píchy pích, co jsem myslel? To čo bylo? Jenom mě připomínáš mě, když mi bylo 14 a viděl jsem poprvé pořádný prsa. Hej, hej. Nehraju tu hru. Zkráceně kradeš. OK. OK. Kámo, ne, Michale, ne, to si neud... Jsem si kliknul na minimapu. Já si na ní kliknul znova! Michale, ty vole! Never gonna give you up! Never gonna get you down! To bylo nahlas? Já jsem doufal, že to bylo jenom v mojí hlavě. Necháme to být, okej? Okay?